18. ročník, jehož hlavními partnery jsou Prague Playoffs a Bohemia Energy. Mezi titulární partnery se zařadí Česká jezdecká federace, GSVCZ a společnost Equestrians. Partnery GOAT jsou společnosti Bioveta a Kofola. Silným partnerem je Prima Zájezd CZ. Mezi partnery patří Sezlanský Libich, Paragon, Bohemia Sek, Promet Club, advokátní kancelář Havel a Holásek, Vítkovické slévárny a Ministerstvo zemědělství České republiky. Generálním televizním partnerem je Česká televize. Mediálními partnery jsou Jezdci.cz, Equity.tv a časopis Jezdectví. Oficiálními dodavateli jsou společnosti Multis a Saber. Dámy a pánové, krásné dopoledne, přiblížila se 9:30 a tím pádem otevíráme první nedělní finále v rámci letošní vzduchovické velké ceny, protože to první finále jsme viděli už včera podvečer a to bylo finále dramatické, zajímavé finále Amatér Tour. Teď tedy Czech Junior Cup série, která se našla velmi pevné místo v kalendáři českého skokového poháru. Dnes ve startovní listině celkem 41 dvojic. Zastoupili jsou samozřejmě obě věkové kategorie, tedy děti i junioři. Začínáme v té nižší věkové kategorii, od 10. dvojice budeme v té vyšší, abychom se na závěr zase na chvilku vrátili do kategorie nižší. Parkour z dílny stavitele Petra Maška je připraven. Jedeme samozřejmě dle článku pravidel 2.3.8.2.2, to znamená, že bychom měli a pokládejme, že i budeme sledovat jedno rozeskakování na čas. Zahajovat bude dvojice reprezentující stáj LH Praha, Mystic van de Wellington a Julie Maršíková. Stanovený čas základního parkouru je 72 sekund. Samozřejmě hezké ráno i divákům doma u televizních obrazovek, kteří se rozhodli strávit společně s českým skokovým pohárem alespoň nedělní dopoledne. Dnes zatím přijde teplé, ale odpoledne bude každopádně o hodně parnější a palčivější. Teplota by měla dnes vystoupat až na 37, možná i 38 stupňů Celsia. Nicméně pojďme do arény z Duchovické kolbiště. Největší pohárové kolbiště letošního ročníku hostí 6. meeting, takže jsme zhruba v polovině celého seriálu a začíná se přeci jenom trošku v hlavách jezdců taktizovat, protože ty bodové příděly se krátí a dostat se v našem případě v tuto chvíli mezi juniory do elitní dvacítky v každé kategorii samozřejmě chce nějakou péči a chce trošku předvídat, co se všechno může ještě v té druhé polovině sezóny, do které vstupujeme, může stát. Zahajovací dvojice Mystic van de Wellington a Julie Maršíková. Možná trochu nešťastná pozice jít jako úplně první, nicméně na někoho to vždycky padnout musí. Uvidíme, co připravil Petr Mašek pro juniory. Celý meeting zahajoval už ve středu odpoledne, takže někteří jezdci tu tráví opravdu všech pět závodních dní.
Zahajovací dvojice zapisuje čas 61,88 sekundy a po jedné chybě mají na kontě 4 trestné body. Stáj pana Bohuslava Novohradského reprezentuje Kalidos P a Klára Hlaváčková. Takže pojďme se podívat na parku, který připravil Petr Mašek. Jednička. U VIP stanu Oxer následuje poměrně ostrý obrat na kolmý skok s číslem 2 na pravou ruku. Změna směru, jsme na protilehlé straně kolbiště, samozřejmě z našeho pohledu tady je věže rozhodčích a tam na necelých 19 metrů Oxer kolmý skok, čísla překážek 3 a 4. Další ze série ostrých obratů, tentokrát na levou ruku, jdeme na kolmý skok nad bazénkem, číslo 5. Obtížnost překážek tohoto parkouru je dvouhvězdové L, to znamená, že výška překážek je 120 cm. Oxer s číslem 6, jdeme do prvé kombinace 7A a B na diagonále na 10 metrů a 90 cm kolmý skok Oxer a přes osmičku, což je překážka na té levé straně kolbiště, kolmý skok, jdeme do závěrečné pasáže 9 a 10, Oxer a druhá kombinace. Sledovali jsme dvojici Kalidos P a Klára Hlaváčková. Zapisují také jednu chybu, čas byl 69,39 sekundy. Liandra a Sára Dvořáková reprezentují stáj Kapo Praha a je to třetí startující dvojice. Takže na úvod dvě dvojice s jednou chybou, takže žádná katastrofa. Vypadá to, že opravdu lámat chleba se bude v té závěrečné pasáži. Tam už přeci jenom koním trošku dochází síly a nejenom koním, v tomto nabitém programu, možná i jezdcům, možná i vlivem počasí, které je opravdu ve Zduchovicích letos hodně horké a ty nejteplejší chvíle nás zřejmě teprve čekají. Za chviličku tedy Sára Dvořáková a Liandra. Takže jednička bez zaváhání, znovu si parku projdeme, zatím tady ty výšky jsou opravdu 120 cm, většina Oxerů je i na, řekněme, solidních šířkách, 125 cm, 130 v kombinaci 7A a B. Tedy šestka a prvá kombinace 7A a B, 10,90, vzdálenost mezi kolmým skokem a Oxerem, takže na dvacalové skoky samozřejmě. Ten Oxer písmenem B, vysoký 115, ale široký 130 cm. A teď tedy závěrečná pasáž 9, 10A a B. Tam je to na pětcalových skoků. Sice oklepaly některé bariéry, ale dvojice dokončila bez chyby. Čas je 63,62 sekundy, takže ty tam jsou veškeré varianty rozeskakování dvojic s jednou chybou. Budeme evidovat bezchybné a tím pádem se nám bude plnit i startovní listina. Helenita Pavlovna a Petra Pařenicová, to je další čtvrtá startující dvojice, reprezentuje stáj Audit Sulice. Petra Pařenicová, mladá jezdkyně, letos 15 leta, která zkušeností už má opravdu hodně. Představila se i v soutěžích 25, takže aby si měla poradit s tímto parkourem. Chtěl jsem říct bezchybně, už to nebude pravda, chyba hned na jedničce. I to se může samozřejmě stát. Petra Pařenicová bude mít dva koně v dnešním finále, půjde i jako poslední
s Gideonem H2, takže bude mít možnost reparátu. Teď je v tom ostrém obratu na levou ruku, kolmísku nad bazénkem s číslem 5. Parkoury Petra Maška přináší vždy poměrně hodně změn směru, ostrých obratů, což je samozřejmě náročné na techniku a zvládnutí celé trati. Není takové to cválání stále za nosem, což je dobře. Dvojice v cíli, chyba na jedničce a potom v závěrečné kombinaci, takže nakonec 8 trestných bodů, čas je 65,11 setin sekundy. Čepetka a Anna Helebrantová, to je pátá startující dvojice, reprezentují stáj LH Praha, stejně jako dvojice zahajovací. Anna Helebrantová také patří k tomu nejlepšímu, co tato věková kategorie z hlediska skokových jezdců v České republice nabízí. Také letos 15-letá. Zkušenosti sbírá i na zahraničních kolbištích, takže není úplně, řekněme, pravidelným účastníkem pohárových meetingů, protože ten kalendář má hodně, hodně nabitý. Dnes zatím bez zaváhání a teď jdeme do prvé kombinace. Ovšem musíme říci, že ty úvodní dvojice většinou zapisují chyby až v té závěrečné pasáži 9-10. To je tedy mezi 9 a 10 a na 22.80, dle informací od Petra Maška. Dvojice bezchybná, čas 60.78, takže máme zajištěno rozeskakování, už je to jisté, máme dvě dvojice bez trestných bodů po základní části. Jdeme ale dál, stále jsme v té nižší věkové kategorii. Startuje Alexia L. a Nikola Egrová, reprezentují jezdecký klub Plzeň. A je to vedoucí jeskyně průběžného pořadí seriálu českého, nebo Czech Junior Cupu v rámci českého skokového poháru. Nikola Egrová má zatím na svém kontě 44 bodů, náskok 3 bodů před Tinou Larišovou. U juniorů je to stále stejné, pravidla říkají, že do toho velkého grandfinále, které se letos pojede v Martinicích, postupuje elitní dvacítka v každé kategorii, to znamená 20 dětí a 20 juniorů. Teď ale problémy při nájezdu na pětku, ale přeci jenom Nikola zabojovala, zvládla to, ale problém se projevil na překážce hned další na okředu s číslem 6. Takže v té elitní dvacítce samozřejmě je žádoucí být. Zatím žebříček je společný, k tomu rozdělení dojde právě až před finále, které se, jak už jsem avizoval, letos bude konat v Martinicích na konci září. Dvě chyby v základní části, tím pádem 8 trestných bodů, čas 62-70 a samozřejmě stop účasti v dnešním rozeskakování dvojici Alexia L. a Nikola Egrova. Silkana a Vanda Hajerová reprezentují stájnový dvůr. Ta startovat nebude, na poslední chvíli byla odlášena, takže se posuneme dál startovní listinou. Je tu Klipmaj Kolman a Izabela Held, dvojice reprezentující dvůr Hofmeister. Do Zduchovic se sjela poměrně solidní konkurence, a to nejen v rámci Czech Junior Cupu, ale samozřejmě i v rámci dalších sérií, ať už to je 25 a nebo Amateur Tour či Velká cena. Trošku škoda možná je, že
se rozhodl dnes nestartovat ve velké ceně Jan Chýle. Nicméně dnešní velká cena bude odpoledne okořeněná bojem o hat-trick, a to v případě Jana Štětiny, který zvítězil ve velké ceně na Hradišku, následně potom v Litomyšli, to znamená, kdyby zvítězil i dnes, zapsal by velmi cenný hat-trick ve své kariéře v rámci třech po sobě jdoucích velkých cen českého skokového poháru. To ale hodně předbíhám. Vraťme se zpět mezi juniory. Sledujeme dvojici Klipmaj, Kolmana, Izabela, Hel. Bohužel zaváhání hned u jedničky. A teď problém na jednom z oxerů, takže už 8 trestných bodů. Tato dvojice se dnes do rozeskakování v žádném případě nepodívá. Zatím tam máme dvojice dvě. A zatím jsme stále v té nižší věkové kategorii. A další komplikace v té závěrečné pasáži před devítkou. Takže zazněl zvon, je třeba samozřejmě překážku opravit. Technický personál má plné ruce práce, no a poté bude pokračovat pravděpodobně tedy dvojice Klipmaj, Kolman a Izabela Held. Je zvoněno, takže kolbiště se znovu otevírá pro dvojici, kterou sledujeme. Opakovaný nájezd na devítku. Výška tohoto skoku 120, šířka 130 cm. A ne, problémy se hromadí. Takže bohužel tato dvojice je vyloučena pro třetí neposlušnost. Je tu poslední z té nižší věkové kategorie Oliver Písařík a Bon Ami, reprezentující Bohemia Energy Club. Předešlá dvojice ještě využila možnosti opravného skoku. Ani tento nájezd se nezdařil, takže dvojice arenu opouští. No a budeme tedy sledovat dvojici Bon Ami a Oliver Písařík. Tím se uzavře ta nižší věková kategorie v rámci Czech Junior Cupu a půjdeme mezi juniory. Tam bude jako první startovat Adam Písařík a Douglas S. Oliver Písařík, ten figuruje v top 10 pořadí Czech Junior Cupu, aktuálně na 8. místě, když má na svém kontě 35 bodů. Zatím bodoval dvakrát a to bylo v zahajovacích Hořovicích, tam bral 18 bodů, takže patřil mezi dekorované. A stejně, nebo hodně podobně, se mu dařilo v Hradišku, kde bral bodů 17. Jistě by si rád polepšil i dnes tady ve Zduchovicích. K tomu je potřeba ale dojít, pokud možno bez trestní bodů základní části, aby se probojoval do rozeskakování a tam už potom to samozřejmě bude o čase. Zatím vše vychází, dvojice bezchybná, prvá kombinace. Takový velmi pohodový, velmi učesaný projev této dvojice. Teď ta závěrečná pasáž. A mezi bezchybné se řadí i Bon Ami a Oliver Písařík, takže je to třetí dvojice, která půjde do dnešního rozeskakování. Tím se uzavřela kategorie dětí. Posouváme se mezi juniory, takže překážky jdou o 10 cm nahoru. Jdeme na výšku 130. A tam jako první odstartuje Adam Písařík a Douglas S. Následně potom Viktorie Žižáková, Tereza Svobodová a Anna Kostková.
aréně vše hotovo, takže se vrhneme mezi juniory, startuje Douglas S. a Adam Písařík. Překážky jsou na výšce 130 cm. Uvidíme, jak hodně velký rozdíl to bude. Dá se očekávat, že poměrně značný. A pokud jsme mezi tou nižší věkovou kategorii našli pouze tři bezchybné dvojice, tak uvidíme, kolikže dvojic dokončí bez chyby na této výšce. Adam Písařík aktuálně na 13. místě žebříčku. Ten bodoval dvakrát, stejně jako jeho bratr, 17 bodů v Hořovicích, 12 v Hradišku. Jedna možná smolná chyba na kontě dvojice Douglas S. a Adam Písařík, která jim samozřejmě zavírá cestu do dnešního rozeskakování. Čas základního parkouru byl 66,94 sekundy. Sherry Blue a Viktorie Žižáková. To je dvojice otevírající druhou desítku startovní listiny. Reprezentují farmu Ptýrov. A Viktorie Žižáková aktuálně na 19. místě žebříčku, když má na kontě 21 bodů, 2 body z Hradíška a dařilo se jí v Litomyšli. Tam brala bodů 19. Bohužel přichází první chyba a to na 500, to znamená, to je ten kolmý skok nad bazénkem. Takže ani Sherry Blue s Viktorií Žižákovou se nepodívá do dnešního rozeskakování. Ještě druhá chyba přichází v té závěrečné kombinaci, takže dvojice má na kontě 8 trestných bodů. Čas je 69,39 sekundy. 12. startovní pořadí vyhrazeno dvojici reprezentující Horse Rhythm Team Cartagena V a Tereza Svobodová. Jeskyně, která tady ve Zduchovicích v loňském roce zvítězila, bylo to tedy s koněm Charlotte Delavo Z, takže Tereza Svobodová přijíždí obhajovat loňské zduchovické prvenství. A je to jeskyně, které se letos dařilo v Hořovicích. Tam se řadila mezi dekorované, brala 19 bodů. 9 bodů přidala ještě v Hradíšku, takže aktuálně je na děleném 15. místě pořadí Czech Junior Cupu. Ale ani tato dvojice dnes nebude bezchybnou. Hned v úvodu zapisují na své konto 4 trestné body.
jeskyně, která patří pravidelně mezi velmi stylové, dobře hodnocená v rámci stylových kvalifikací Czech Junior Cupu. Zatím stála jen ta jedna chyba z úvodu. Tak to je škoda, jedna smolná chyba zatěžuje konto této dvojice 4 trestnými body, čas byl 68,2 sekundy. Jezdeckou stáje Heydorf reprezentuje Coco Chico S a Anna Kostková, tedy 13. startující dvojice v dnešním finále Czech Junior Cupu. No a zatím jsme neviděli bezchybnou jízdu mezi juniory. Přeci jenom to, ten handicap 10 cm je znát. A pokolikáte už v této soutěži padá jednička? To tam připravil Petr Mašek speciálního, že to dělá takový problém. Přeci jenom ta překážka je trošku otočená proti VIP stanu, takže možná taková malinká úvodní nesoustředěnost, ať už koně anebo jezdce, důvodem chyby. A samozřejmě v tu chvíli je po naději. V tu chvíli se zavírají dveře do již zajištěného rozeskakování. Ale Coco Chico S s Anou Kostkovou v sedle přidává i další chybu. Takže v tuto chvíli už 8 trestních bodů a jsou za prvou kombinací, kterou zvládli velmi dobře. Tam ta vzdálenost je 10,90, výška překážek je o trošku níž, 125 cm. Třetí chyba v té závěrečné druhé kombinaci, takže celkem 12 trestních bodů, čas 65,33 sekundy. Kordélia a Jana Táboříková, to je 14. startující dvojice, reprezentují jezdecký klub Falea. A Jana Táboříková, ta je aktuálně na děleném 10. místě žebříčku společně s Veronikou Huškovou, když má na kontě 32 bodů, 14 z Hořovic a 18 z Litomyšle. Jana Táboříková, velmi úspěšná jeskyně v kategorii pony. Postupně už ale samozřejmě přichází na velké koně, protože letos oslaví 16. narozeniny a tím pádem se jí kategorie pony zavírá. A jak je vidět, tak i na velkých koních se nestratila v té silné konkurenci Czech Junior Cupu. Aktuálně na tom zmíněném děleném 10. místě. A podařil se i úvod parkouru. Takže teď už míří z pravé ruky do té první kombinace. Zatím stále svítí nula na světelné tabuli, takže by to mohla být další dvojice, která si řekne o jízdenku do rozeskakování. Zatím tomu vše nasvědčuje. Z levé ruky závěrečná pasáž, no, lehký atak bariéry, ale zůstala a bohužel. Když už jednička zůstane stát, tak samozřejmě dalším sítem je ta závěrečná pasáž 9-10 a tou neprošla úspěšně dvojice Kordélia a Jana Táboříková, takže mají na kontě 4 trestné body, čas byl 59,19 sekundy. Takže zatím stále čekáme na bezchybnou jízdu mezi juniory. Snad možná právě teď, protože v kolbišti je v barvách stáje Equileus Praha, Loreta 3 a Lucie Melmerová. A to je dvojice, která v loňském roce tady ve Zduchovicích brala 6. místo po bezchybném výkonu v základním parkouru i v rozeskakování, takže by na to jistě chtěli navázat a zopakovat to i v roce letošním.
úvod mi šel velmi dobře. Teď už za prvou kombinací. Ale tam byla Jana Táboříková stále ještě bez trestných bodů. Ta chybovala až v té poslední fázi. No a to samé se děje, i když na jiné překážce, i v případě této dvojice. Tak bohužel i Loreta 3 a Lucie Velmerová přiváží jednu chybu základní části, takže se nepodívají do dnešního rozeskakování. Čas základního parkouru 59,65 sekundy. Quintino 7 a Natálie Očenášková, 16. startující dvojice, reprezentují jezdecký klub M plus M. A to je jezdkyně, která figuruje na 9. místě žebříčku Czech Junior Cupu, když má na kontě 34 bodů. 8 bodů z Hořovic, 10 bodů z Brna, 7 z Hradíška a 9 z Litomyšle. Takže taková velmi pravidelná účastnice finálových soutěží Czech Junior Cupu. Jak to bude dnes ve Zduchovicích, to nám ukáže následující minutka. Ten úvod vyšel, ale bohužel škoda, chyba na překážce, která dnes ještě nebyla podle mých záznamů, takže poprvé na tom kolmém skoku na distanci s číslem 4 tam zapisuje chybu Quintino a Natálie Očenášková, takže budeme čekat dál na bezchybného juniora. Teď si jenom, je to rozdíl 10 cm a to je u obtížnosti dvouhvězdového L a dvouhvězdového S opravdu rozdíl markantní. Smolná chyba zatěžuje konto dvojice 4 trestnými body, čas 65,2 sekundy. Euridika a Nina Harcová, to je 17. startující dvojice, domácí dvojice, reprezentuje stáj Labohem z Duchovice. Tak uvidíme, jak se podaří využít domácího prostředí právě této jeskyni, která letos slaví 18. narozeniny, takže se jí letoškem uzavírá Czech Junior Cup. Poslední sezóna v této sérii, pak už pouze, alespoň v rámci pohárových meetingů, 25. a nebo případně samozřejmě velká cena. A pokud se nemýlím, tak nás i dnes čeká minimálně jedna, možná dvě premiéry v rámci velkých cen, ale k tomu všemu se dostaneme ještě během dnešního přímého přenosu, během dnešního odpoledne. Teď tedy Euridika a Nina Harcová. Dvojice je za pětkou, zatím bez zaváhání, bez nějakého zásadního problému. Teď do kombinace. A domácí dvojice dokonale využívá prostředí z Duchovické arény. Bezchybná jízda, takže je to čtvrtá dvojice do rozeskakování. Čas základního parkouru byl 61.09, no a je to první jezdkyně mezi juniory, která dokončila bez trestných bodů. Pojďme dál. Jezdeckou stáj opatrný Hořovice reprezentuje Carmen a Anna Vitáková. Patří jim 18. pozice ve startovní listině.
konečném účtování tři chyby, tím pádem 12 trestných bodů na kontě dvojice Carmen a Anna Vitáková. Čas byl 60-51. Jezdecký klub Marianovice reprezentuje 19. startující dvojice Helix van het Netehof a Lenka Slavíčková. Marianovická dvojice odstartovala úspěšně. Ostrý obrat na levou ruku, na pětku, ale bohužel kolmý skok nad bazénkem. Tam tato dvojice zapisuje chybu, takže se jí zavřely cesty do rozeskakování, kde zatím máme čtyři dvojice. Jedna chyba, tím pádem čtyři trestné body, čas 65,58 sekundy. Zapisuje Helix van het Netehof a Lenka Slavíčková. Gran Cornetto a Adela Pokorná, to je dvojice, která uzavírá druhou desítku ve startovní listině, reprezentuje jezdecký klub Obora Poděbrady. Sledujeme dvojici, která šla obě kvalifikace tady ve Zduchovicích. Kvalifikacích nazbírali celkem 36,5 bodu. Řadili se tak na 26. místo. Ale bohužel dnes to úplně nevychází. Zastavení u jedné z překážek, a to ještě po dvou chybách, takže už 12 trestných bodů má na kontě Valach Gran Cornetto, kterého sedla Adela Pokorná. Na podruhé se podařilo překonat šestku. Jdeme do kombinace. Ale ne. Tam další zastavení. Takže bohužel dvojice vyloučená pro skok mimo pořadí. 21. startovní pořadí patří dvojici reprezentující stáj Jitravský dvorec. Kachard a Pavlína Přikrylová. Adela Pokorná udělala vlastně jediné rozumné, co mohla. Přeci jenom těch chyb a problémů byla celá spousta, proto je lepší ukončit své vystoupení a arénu opustit. Teď už ale dvojice reprezentující stáj Jitravský dvorec, což je stáj, která se chystá také pořádat parkourové a nejen parkourové závody. Sídlí kousek od Liberce na severu Čech. A myslím si, že jestli se mají v příštím roce na co těšit, až se pojedou podívat na zahajovací meeting právě do oblasti
blízkosti Liberce. Ale škoda, přichází chyba na šestce, takže ani Pavlína Přikrylová se bohužel dnes nepodívá dál. Zatím tedy pro zeskakování elitní kvarteto a pouze jedna jediná juniorka, Nina Harcová, která dokonale využila domácího prostředí tady ve Zduchovicích. Čas je 68-41, dvojice má na kontě celkem 12 trestných bodů. A my se opět posouváme dál startovní listinou. Kenemy Farm Team reprezentuje Harko N a v jeho sedle Sára Finsterle. Sára Finsterle také letos 18-letá jeskyně, které se po této sezóně zavřou brány Czech Junior Cupu, ale ona pravidelně startuje v soutěžích 25. Startovala i ve velké ceně, takže také jeskyně, která zkušeností má na rozdávání. Sbírá je nejen na pohárových kolbištích, ale samozřejmě i v zahraničí. Pokud se nemýlím, tak představí i dnes 25. V poslední době můžou diváci sledovat dvojici Staccata a právě Sára Finsterle. Staccata, kterou dříve sedlal Jiří Papoušek. Teď už několik týdnů vlastně od Hradíška péči právě Sáry Finsterle. Teď ale Harko N, což je holandský valách, plemená kniha KVPN, rozený je v roce 2012, takže letos sedmiletý, po Zambesi, matka po Burgraf. A Sára Finsterle zatím bez zaváhání točí do té závěrečné pasáže, tak snad to vydrží. A je to tak, dvojice bezchybná, čas 63-69, takže máme pátou dvojici do dnešního rozeskakování. A teprve druhá bezchybná juniorka. 23. pozice ve startovní listině vyhrazená dvojici reprezentující stáj Skrip Dobročkovice, Krádo von Wichenstein a Nina Bartoňková. Můžeme říct, letos pravidelná účastnice pohárových mítingů, aktuálně se řadí na 18. místo žebříčku. 13 bodů brala, můžeme říci, na domácí půdě v Brně a 12 v Litomyšli. Uvidíme, jak to bude dnes. Krádo von Wichenstein, valách, kterého mýval v péči Marek Klus, který s ním šel i několik velkých cen, takže opravdu valách, který zkušenosti má, výkonnost také, ale teď hodně problémů na trojce, nicméně Nina Bartoňková to useděla a pokračuje dál. Je dokonce proběhla taková krátká komunikace s opracovištěm, s trenérem, který stojí v té bráně, která přivádí jezdce do kolbiště. I to stihla dokonce Nina Bartoňková, což svědčí o obrovském přehledu, protože většinou vliv nervozity jezdci nevnímají, co se kolem nich děje. Byla schopná dokonce i odpovídat, takže to opravdu nevídáme úplně často v této věkové kategorii. Dvanáct trestných bodů po třech chybách a čas 68-47. Výsledek dvojice Krádo von Wichenstein a Nina Bartoňková. Jsme u dvojice 24. Ta reprezentuje také stáj Skrip Dobročkovice, Green, Serioma Mor a Chantal Nova. A Chantal Nová také, letos 18-letá jeskyně, takže i pro ní je to poslední sezóna v rámci Czech Junior Cupu. Ona ale v této kategorii a v této sérii zažila hodně úspěchů. Několikrát okusila pohárové stupně vítězů. Bylo to i v letošním roce a bohužel
Bohužel pád vylučuje dvojici Greens, Rio Mamor a Chantal Nová, která bude samozřejmě v péči lékaře. Bohužel, to jsou obrázky, které nevídáme rádi. V tuto chvíli si tedy Klisna Greens Rio Mamor užívá volnosti ve Zduchovické aréně. Nicméně byla odchycena a tím pádem za chvilku posuneme dál startovní listinou. Věřme tomu, že Chantal Nová bude v pořádku pro další starty v rámci letošní sezóny s číslovkou 2019. Karlot a Kateřina Deverová, 25. startující dvojice, reprezentuje stáj Opatrný Hořovice. Tak říkal jsem, že Chantal Nová si užila v rámci Czech Junior Cupu hodně pohody a úspěchu. Dnes to bohužel úplně nevyšlo. I to se někdy samozřejmě stává. Bohužel i pády k tomuto sportu patří. Ale samozřejmě vždy je přítomná lékařská služba a každý jezdec po pádu, ať už to je na kolbišti anebo na opracovišti, se musí podrobit lékařské prohlídce a pak teprve může v případě kladného výsledku pokračovat dál v soutěžích v rámci závodního meetingu. Takže ta zdravotní péče je samozřejmě velmi přísná, přesná a nesmí chybět. Teď už ale Karlot a Kateřina Deverová, která odstartovala dobře. To znamená, že ten úplně prvotní základ úspěchu se podařil, ale bohužel pětka rozhodla o tom, že ani Kateřina Deverová se dnes nepodívá a do rozeskakování. Už mají na kontě jednu chybu. Zapisujeme čas 64:47 a na kontě má, tato dvojice má 8 trestních bodů. Kerry Potter a Barbora Partlova reprezentují stáj Koně Vondrov a je to 26. dvojice v dnešním finále Czech Junior Cupu. Další dvojice je v cíli také s 8 trestními body, čase 67,32 setin sekundy. Daniel Pospěch a Nonstop Nova Equi, to je dvojice 27, reprezentující stáj Koně Bernarec. A je to dvojice, která v loňském roce tady ve Zduchovicích brala 4. místo po bezchybném výkonu, samozřejmě v základní části i v rozeskakování.
Bez chyby v cíli v čase 64.31 je dvojice Nonstop Nova Equi a Daniel Pospěch. No a znamená to, že máme šestou dvojici do rozeskakování. Lauterbachgel a Alena Kabátová reprezentují Horse Academy. Patří 28. pozice ve startovní listině. Takže pomalu se blíží závěr základní části. Těch dvojic, které uvidíme, je 1.40 a zatím tedy bezchybných máme 6. Sledovali jsme dvojici Lauterbachsgel a Alena Kabátová. Bohužel chybovali jednou, takže se nepodívají do dnešního rozeskakování. Čas byl 69,9 sekundy. El Corrado GS a Veronika Hušková, to je 29. startující dvojice, reprezentuje tělovýchovnou jednotu Pořeň Svinčice. A je to jezdkyně, která, jak už jsme dnes zmiňovali, se řadí na dělené 10. místo průběžného pořadí seriálu. Bodů má na kontě 32, 4 z Hořovic, 14 z Hradiška a stejný bodový příděl i z Litomyšle. No a za chviličku se podíváme, nebo přejdeme ke dvojicím, které kdy jezdci mají dva koně v dnešním finále Czech Junior Cupu. Adam Písařík, Veronika Žižáková, Tereza Svobodová, Anna Kostková a tak dále. Takže pokusy o reparát, v některých případech dokonce možnost dvou jízdenek do dnešního rozeskakování. Konečné účtování 8 trestních bodů, čase 68,65 sekundy. Bohemia Energy Club reprezentuje další startující dvojice, Venecia 1 a v sedle Adam Písařík. Ten startoval s Douglasem, ale přivezli jednu chybu, tím pádem 4 trestné body. Takže druhý pokus o to probojovat se na startovní listinu dnešního rozeskakování. Kým jsme viděli poměrně hodně, ale zase žádná velká katastrofa. Dá se říct, že nejvíce chyb buď na jedničce, anebo v té závěrečné pasáži 9 a 10, ať už tedy na devítce, anebo potom v té kombinaci většinou na překážce označené 10A. Tuto chvíli tedy Adam Písařík a Venecia zatím jdou parkourem bez chyby, ale no, teď to bylo tedy s pořádnou dávkou štěstí, ale zvládli to. Adam jede bez třmenů, bez obou, což samozřejmě není úplně komfortní situace, ale zvládá to teď do kombinace.
stále bez třmenů, no, ale teď už ano, už se podařilo nakopnout alespoň ten levý, co vidíme z našeho pohledu pravý, ještě ne, pokud dobře vidím, ano, je to tak, takže stále bez jednoho třmenu a do závěrečné kombinace, takže každopádně klobouk dolů. A pak, že to bez třmenů nejde. A ono to jde, snad to dávkou štěstí na pětce, od té doby trošku problémy se třmeny, ale bez chyby dvojice v cíli, takže je to sedmá dvojice do rozeskakování. A čas byl 65,69 setin sekundy. 31. startovní pořadí patří přírovské dvojici Kaspar a Viktorie Žižáková. I tato jestkyně již startovala, a to s valachem Sherry Blue, ale přivezli 8 trestních bodů. Takže i v tomto případě pokus o reparát. Mít dva koně v soutěži je samozřejmě velká výhoda. Jezdec má možnost si trať přeci jenom trošku osahat a na podruhé využít zkušenosti z té jízdy první. Ne vždy to samozřejmě zafunguje, ne vždy to musí být recept na úspěch, ale výhoda to každopádně je. Na druhou stranu jsou i jezdci, kteří mají třeba dva koně v soutěži a toho, řekněme, lepšího papírově si dávají jako prvního. Každý tu taktiku má trošku jinou, ale většinou je to obráceně, že ten lepší jde jako druhý, aby se právě dali využít poznatky z té první jízdy. No a Kaspar v sedle s Viktorií Žižákovou zatím bez chyby, takže vypadá to, že ta varianta lepší druhé jízdy se u této ptýrovské dvojice opravdu projeví a vyplatí. Zatím velmi dobře. Jaký bude čas? Tam bude problém. S časem bude problém. No, bez chyby to bylo, ale bohužel boj s časem, ten nevyšel. To je 73-19, tím pádem má dvojice na kontě jeden trestný bod a nepodívá se do dnešního rozeskakování. No a gestikulace jeskyně je zcela jasná a srozumitelná i na tu dálku. Maryland a Tereza Svobodová, 32. startující dvojice, reprezentuje Horse Rhythm Team. I tato jeskyně startovala s Kartagenou, ale nebylo to úplně bez chyby, měli na kontě 4 trestné body. Tak jak na tom bude Tereza Svobodová, ta, jak jsme říkali v úvodu, zkušeností má opravdu na rozdávání, takže aby měla využít poznatky z té první jízdy. Úvod naprosto klidný, pohodový, soustředěný. Teď pětka, tam jsme těch chyb viděli poměrně dost. Teď si jenom některé koně mají s bazénkem problém. To ovšem není případ Marylanda. To je oldeburský valách, rozený v roce 2003. Po Grandeur, matka po Lucky Boy. Kombinace, tam by neměl být žádný problém. Opět, jak říkají jezdci, jako když voda teče. No a závěrečná pasáž. Teď vydržet z nervy na úzdě. Čas je dobrý a na světelné tabuli svítí nula. Znamená to tedy, že Maryland a Tereza Svobodová jsou osmou dvojicí, která se podívá do dnešního zkráceného parkouru rozeskakování. Tunika 2 a Anna Kostková, 33. startovní pořadí, reprezentují jezdeckou stáj Heydov. I Anna Kostková jde na podruhé do tohoto parkouru, startovala poprvé s valachem Kokočiko S, ale přivezli 12 trestních bodů. Mezi juniory odstartuje po této dvojici ještě Jana Táboříková, Lucie Melmerová a Natálie Očenášková. Potom půjdou překážky zase o zmíněných 10 cm dolů a budeme sledovat závěrečnou pětici jezdců té nižší věkové kategorii.
je to takto rozděleno zcela záměrně, aby jezdci měli přece jenom dost času na přípravu, protože přesedají, přesedlávají, takže když se to dá uspůsobit startovní listina, aby jim to vyhovovalo, samozřejmě je to jedině dobře. Anna Kostková a Tunika. Zatím velmi dobře. Tempo dobré, čas by stačit každopádně měl. Aktuálně 47. 48. sekunda a dvojice už je v té závěrečné pasáži 8, 9 a 10. Zatím velmi dobře. Devátá dvojice, která si poradila bezchybně s nástrahami tohoto parkouru, čas je 63-93 a jdou tak do rozeskakování Tunika a Anna Kostková. A jezdecký klub Fale a reprezentuje Kontobono a Jana Táboříková. I Jana Táboříková jde podruhé do tohoto základního parkouru. Poprvé startovala s Klisnou Cordelia, ale přivezli jednu chybičku. Tak, Jana Táboříková a Kontobono. Kontobono, to je Hanoverán, který už toho také v rámci pohárových meetingů prožil poměrně hodně. V minulosti ho sedlal i Ladislav Arient. Následně potom Jakub Smrčka, takže teď už, jelikož je rozený v roce 2005, takže jako 14-letý matador partnerem právě mladičké Jany Táboříkové. A jak je vidět, tak dnes jim to zatím vychází. Chtěl jsem říct, že jim to zatím vychází, ale bohužel chyba v kombinaci, takže Jana Táboříková se dnes do rozeskakování nepodívá. Je dokonce i druhá chyba, ale myslím si, velmi sympatické vystoupení mladičké jeskyně v rámci dalšího pokračování Czech Junior Cupu. Čas této dvojice je 62,28 sekundy a celkem mají na svém kontě 8 trestných bodů. Filubet VS a Lucie Melmerová reprezentují stáj Aquileus Praha a je to 35. startující dvojice. A i pro tuto jeskyni je to pokus o reparát, na podruhé se dostat do dnešního rozeskakování. Filubet, poměrně mohutný holandský valach, rozený v roce 2010, je příslušníkem plemenné knihy KVPN po Zero Koblu, matka po Vancouver. Tak ne, bohužel. Hned v úvodu na té protilehlé stěně z našeho pohledu tady z věže rozhodčích, tam si připisuje chybu i Filubet VS a Lucie Melmerová, takže dnes rozeskakování bez této mladičké jestkyně, letos 16-leté, takže ta první rok startuje právě mezi juniory. Do loňska to bylo ještě v té nižší věkové kategorii Czech Junior Cupu. Ale jestkyně, která poměrně pravidelně startuje i na zahraničních kolbištích, kde sbírá velmi cenné zkušenosti. A komplikace v té závěrečné pasáži, zastavení u devítky. A i na podruhé a téměř vystoupila ze sedla Lucie Melmerová, takže co teď? Dvě varianty. Zkusit to ještě jednou a nebo se rozhodnout a vzdát další pokračování. Vypadá to, že Lucie Melmerová to zkusí ještě jednou. Ano, je to tak, ale ne. Tak bohužel, třetí neposlušnost, důvodem vyloučení dvojice Filubet VS a Lucie Melmerová. No a je tu poslední mezi juniory, Natálie Očenášková a Lady 32. Reprezentují jezdecký klub M plus M. Poté půjdou překážky zase
dolů, abychom společně sledovali poslední pětici. Lucie Melmerová ještě využila práva opravného skoku, teď už tedy arénu opouští a znění zvonce otevírá prosluněnou vzduchovickou arénu dvojici Lady 32 a Natálie Očenášková, která startovala v úvodu s Quintínem a přivezli 4 trestné body. Takže bohužel pád důvodem vyloučení této dvojice. Bohužel. A trocha vzruchu v aréně, protože, jak je vidět, tak Quintino si opravdu užívá volnosti. Nicméně je odchycen. No a překážky jdou dolů, tedy technický personál opět vrátí na původní výšku 120 cm a budeme sledovat poslední pětici. První půjde Anna Hlebrantová, dále pak Julie Maršíková, Klára Hlaváčková, Sára Dvořáková a Petra Pařenicová. Zatím bezchybných máme 9. Tak uvidíme, jaké bude to konečné číslo, kolik dvojic se dostane do dnešního rozeskakování. No a Petr Mašek aktuálně v záběru kamery má hodně napilno. Překážky nahoru, dolů, krom toho samozřejmě příprava dalších parkourů. Ale musíme říct, že startovní pole tady ve Vzduchovicích tradičně prověřil velmi sympaticky. Včera si jezdci osahali, jaké to asi bude dnes ve velké ceně, protože včera tou předposlední soutěží bylo dvouhvězdové ST, kde nebyl žádný zásadní chyták, ale přeci jenom těch bezchybných bylo poměrně málo. A Petr Mašek si opravdu osahal to startovní pole, cože může připravit právě pro dnešní velkou cenu. O tom citu to samozřejmě je. Cit stavitele je velmi zásadní veličinou, protože není umění připravit parkour, který bude téměř nesízný, anebo zase na druhou stranu parkour, kde téměř všechny dvojice dokončí bez trestných bodů. Takže čekáme na znamení, že je v aréně vše připraveno, tam už čekají povolení startu další dvě dvojice. První půjde Greta SV a Anna Hlebrantová, dvojice reprezentující staj LH Praha. Ano, a Petr Mašek, zdvižená levice, jasné znamení toho, že vše je připraveno. Takže Greta SV a Anna Hlebrantová budou startovat a je to jestkyně, která dokončila bez chyby s čepetkou, takže v případě čistého konta i této dvojice druhá jízdenka pro Annu Hlebrantovou do dnešního rozeskakování. Říkali jsme to v úvodu, Anna Hlebrantová opravdu patří k ozdobám této věkové kategorie. Je dost pravděpodobné, že opravdu bude mít oba koně v dnešním rozeskakování. Startovala i před týdnem v Olomouci na mezinárodní mítingu CSIV. Její kalendář opravdu hodně nabitý. Úvod parkouru vyšel, takže ten základ je dobrý. Teď točí na levou ruku, na pětku. A Greta, to je bavorská klis, narozená v roce 2013. Po Que Amor, matka po garantii. Dvojice za prvou kombinací, stále svítí nula na světelné tabuli, takže to vypadá velmi dobře a čas bude stačit. Aktuálně 53. čtvrtá sekunda, to by mělo být v pohodě.
A Anahele Brantová je 100%, takže i s Gretou se podívá do dnešního rozeskakování a je to 10. dvojice, která dokončila základní část dnes bez trestných bodů. Kassandra 2 a Julie Maršíková reprezentují také stáj LH Praha, stejně jako Anahele Brantová. A Julie Maršíková, ta dokončila svůj úvodní parkour s jednou chybou. Stejně jako ve své první jízdě, i v té druhé Julie Maršíková přiváží jednu chybu, tím pádem 4 trestné body. Čas byl 60-80. HB Bittersweet a Klára Hlaváčková reprezentují stáj Bohuslava Novohradského. Je to 39. startující dvojice v základní části. No a Klára Hlaváčková startovala také v úvodu s Valachem Kalidos a dokončila s jednou chybou. Klára Hlaváčková, velmi úspěšná jeskyně kategorie pony. Dnes tedy na velkých koních, v jejím případě na hodně velkých koních. Takže ta dvojice, vzhledem k tomu, že Klára Hlaváčková je opravdu malinkatá, působí zvláštně, nicméně to nic neubírá na jejich dobré výkonnosti. Prezentovali se tady v rámci minulých závodních dní tohoto meetingu a velmi dobře. Takže uvidíme, jak si poradí právě s nástrahami tohoto finálového parkouru. HD Bittersweet a Klára Hlaváčková bez chyby v čase 68 sekund a je to 11. dvojice, která se bude chystat ke svému startu do rozeskakování. Pontevino GD a Sara Dvořáková reprezentují sportovní stáj GAPO. Další pád v aréně postihl dvojici Pontevino GD a Sara Dvořáková.
Vypadá to, že jeskyně je v pořádku, nicméně i tak bude v péči lékaře. Montevino bude odchycen za malou chvíli, alespoň doufejme tedy. No a poté odstartuje dvojice poslední, tedy Gideon H2 a Petra Pařenicová, reprezentující stáj Audit Sulice. A Petra Pařenicová, ta při svém prvním dnešním startu zapsala 8 trestních bodů, takže i pro ní druhý pokus o to dostat se na startovní listinu dnešního rozeskakování, kde zatím figuruje 11 dvojic. Je to jasné, mezi bezchybnými figuruje i Petra Pařenicová a Gideon H2. Takže je to 12. dvojice do dnešního rozeskakování. Dámy a pánové, sledovali jsme základní část dnešního finále Czech Junior Cupu, ve které odstartovalo 41 dvojic, 12 z nich šlo bez chyby a půjdou tak do rozeskakování. A to se bude odehrávat na překážkách číslo 2, 3, 5, 6, 7 AB a 12. 2, 3, 5, 6, 7, AB a 12. Startovní listina rozeskakování je přede mnou. První půjde tedy Leandra a Sára Dvořáková, samozřejmě v té nižší věkové kategorii. V té bude pokračovat i Čepetka a Anna Helebrantová, dále pak Bonami a Oliver Písařík. Poté půjdeme mezi juniory, tam bude jako první startovat Euridika a Nina Harcová. Dále pak Harko N a Sára Finsterle, Nonstop Nova Equi a Daniel Pospěch, Venecia a Adam Písařík, Maryland a Tereza Svobodová, Tunika a Anna Kostková. No a pak se zase vrátíme do té nižší věkové kategorie, kde jako první půjde Anna Helebrantová a Greta SV. Ta má tady dva koně jako jediná v této elitní dvanáctce. Dále pak Klára Hlaváčková a HD Bitter Sweet a Petra Pořenicová a Gideon H2. Ročník českého skokového poháru je přibližně ve své polovině. Další, již šesté bodové příděly se rozdávají na největším pohárovém kolbišti. Vítejte ve Zduchovicích. Č
Český skokový pohár prožívá svůj 18. ročník, jehož hlavními partnery jsou Prague Playoffs a Bohemia Energy. Mezi titulární partnery se řadí Česká jezdecká federace, Jeanswear.cz a společnost Equestriens. Partnery Gold jsou společnosti Bioveta a Kofola. Silver partnerem je Prima Zájezd CZ. Mezi partnery patří Sedlářství Libich, Paragan, Bohemia Sek, Promet Group, advokátní kancelář Havel a Holásek, Vítkovické slévárny a Ministerstvo zemědělství České republiky. Generálním televizním partnerem je Česká televize. Mediálními partnery jsou Jezdci.cz, Equi TV a časopis Jezdectví. Oficiálními dodavateli jsou společnosti Bumtis a Sabe. Takže dámy a pánové, za malou chvíli vstoupí do kolbiště úvodní dvojice rozeskakování finále Czech Junior Cupu, ale já jsem dostal informaci, že dnes tady jedna z nás slaví narozeniny, takže velká gratulace pro Anu Lani Novak a samozřejmě i song. Takže dámy a pánové, v aréně vše připraveno, fotobuňka nainstalována a do arény vstupuje zahajovací dvojice rozeskakování dnešního finále Czech Junior Cupu tady ve Zduchovické aréně, v největší pohárové aréně 18. ročníku. Liandra a Sára Dvořáková reprezentují sportovní stáj GAPO Praha. Trasa ještě jednou.
2, 3, 5, 6, 7 AB a 12. Tam se rozhodne o tom, kdo bude tím šestým vítězem Czech Junior Cupu v rámci letošního pohárového ročníku. Je zvoněno, startuje Liandra a Sára Dvořáková. Tak uvidíme, jaká jsou ta nejtěžší místa tohoto zkráceného parkouru. Samozřejmě jsou tam momenty, kde se dá zkrátit, kde se dá něco získat, kde se dá zariskovat. Uvidíme. 2, 3. Tom obrat na 5, 6. Pětka bude asi takovým tím rubířským kamenem tohoto parkouru. 5, 6. Dále pak kombinace 7 AB. A 12. Úvodní dvojice je v cíli, na kontě mají 4 trestné body, čas je 37,61 setina sekundy. Anna Helebrantová a Čepetka, to je druhá startující dvojice, reprezentuje stáj LH Praha. Jediná jeskyně, která má dva koně v tomto zkráceném parkouru, v tomto rozeskakování. A dvojice, která bývá tradičně hodně rychlá. Anna Helebrantová dokáže předvést velmi kontrolovanou a poměrně riskantní jízdu. A dokazují to už první metry mezi 2-3. Teď obrat na pětku, tam je ten bazenek, což opravdu může být pro některé koně problém. Není to případ této dvojice, která pokračuje dál na okře s číslem 6. I tam jsme v základní části několik chyb viděli. A teď tedy kombinace 7A a B. Mezičas velmi solidní a dvojice bezchybná. Obrat na levou ruku a závěrečná dvanáctka. Je to bez chyby. Čas 34,48 setin sekundy. Třetí dvojice je v aréně. Stále jsme v té nižší věkové kategorii. Bonami a Oliver Písařík reprezentují Bohemia Energy Club. Aby šli do čela, nesmí chybovat. Maximální čas 34,47. A jak je vidět, taky Oliver Písařík neponechává nic náhodě od prvních metrů. Jako je to zrychlení před startem. Na startování celé dvojice. Běží odpočet. Času je ale poměrně dost. Tak jdeme na to. Dvojka, znatelné zrychlení za dvojkou. Pod kontrolou na trojku, teď pětka. Zatím bez problému, bez zaváhání. Takové sklidnění mezi 5-6. Teď už není na to čekat, teď je potřeba pospíchat. Kombinace. A obrat na levou ruku na poslední překážku. To je místo, kde se dá hodně získat. Tam se dá hodně zrychlit. Bez chyby a čas je 35,52. Zatím to stačí na druhé místo průběžného pořadí. A překážky jdou nahoru. Překážky jdou nahoru. Jdeme mezi juniory, kde se nám představí 6 dvojic. První půjde Euridika a Nina Harcová, takže domácí dvojice. V barvách stáje Labohem z Duchovice. Dále potom Sára Finsterle, Daniel Pospěch, Adam Písařík, Tereza Svobodová a Anna Kostková. Poté půjdou překážky zase dolů. Zatím elitní čas 34,48. Dvojice Čepetka, Anna Helebrantová. Ta ovšem bude mít ještě druhého koně, Grétu. V závěru tohoto rozeskakování. Petr Bašek osobně dohlíží na to, aby bylo vše správně, vše korektní.
ještě vizuální kontrola a čekáme na znamení zdvižené pravice. Ještě trojka musí nahoru a pak to bude pravděpodobně vše připraveno. Zdvižená pravice, jasný signál toho, že může startovat domácí dvojice Euridika a Nina Harcová. A jdou do boje s časem 34:48. Zatím tedy vede Anna Helebrantová a Čepetka. Jsou tam, řekl bych, dvě místa, kde se dá získávat nájezd do kombinace, případně nájezd na poslední překážku. Dalo by se zkrátit i v nájezd na pětku, ale tam je trošku mezníkem ten bazének. 2-3. Zatím bez chyby. Ostrý obrat na pětku, zmíněný, tolikrát zmíněný bazének pod kovým skokem. Do kombinace z pravé ruky, mezičas hodně dobrý, 23. 24. sekunda a teď, tam je to místo, ne, bylo hodně opatrné. I domácí dvojice je bezchybná, zapisuje čas 35:51 a jde tedy o jednu setinu sekundy před Olivera Písaříka, takže jde na místo druhé, dle mých poznámek. Posouváme se dál s tatovní listinou. Harko N a Sara Finsterle, to je dvojice, která startuje jako pátá. Ano, v čele Anna Helebrantová, ale pak Nina Harcová, Oliver Písařík, to je elitní trio. Teď ale Harko N a Sara Finsterle, ta umí v kolbišti hodně pospíchat. Stále platí elitní čas, 34:48. Zkušeností každopádně Sara Finsterle má hodně na to, aby tuto trať zvládla bez zaváhání a ve velmi dobrém čase. Ale opatrný úvod. Možná bychom čekali trošku rychlejší. Ten průjezd 2-3, ale tam místa teprve přijdou. Teď zrychlení za bazénka, přichází chyba. Tak to je škoda. Přišla chyba. Takže Sara Finsterle dnes nezvítězí tady ve Zduchovicích. Zatím je Anna Helebrantová na tom nejlépe. Bohužel chyba na kontě této dvojice, takže tam jsou 4 trestné body a čas je 35,98 setin sekundy. Jsme u šesté dvojice, jsme v polovině tohoto rozeskakování. Stáj koně Pernaret reprezentuje non-stop Nova Equi a Daniel Pospěch. Stále platí elitní čas 34:48. A Daniel Pospěch. Velmi zkrátka na dvojku. To bylo velmi rychlé, ten úvod. Opatrně na oxer s číslem 3. Hodně opatrně, hodně zvolna na pětku s bazénkem. Teď chtěl přidat, ale non-stop Nova Equi říká, že lepší je vyhodit pobídce, než se posunou dopředu. Dvojice v cíli s jednou chybou, také tedy se čtyřmi trestními body, čas je 36,14 setin sekundy. Stále tedy vede Štěpetka a Anna Helebrantová časem 34:48. Bohemia Energy Club reprezentuje další startující dvojice, Venecia 1 a Adam Písařík. Patří jim startovní pořadí 7, ano, vstupují do arény. Kde je to místo, které rozhodne, kde se dá zkrátit, kde se dá získat potřebný decimetr trati k tomu, aby ten čas byl maximálně 34:47. To by znamenalo, že Venecia a Adam Písařík budou v čele průběžného pořadí, alespoň na chviličku.
Adam Písařík se vrhl a ukrajuje metry trati tohoto zkráceného parkouru. Obrat také poměrně opatrný, daleký obrat na pětku, ale to se všechno ještě dá zkrátit, dá vrátit zpátky právě teď v nájezdu do kombinace. Tam to bylo hodně dobře, zkrátka. A teď další místo. Mezičas, dobrý, tam by to mohlo stačit, mohlo vyjít. Bez chyby to bylo, samozřejmě půjde o čas. Ten je 34:58. Znamená to, že Adam Písařík ztrácí 0,1 sekundy, a to úplně přesně na Annu Helebrantovou. 0,1 sekundy rozdílu mezi elitní dvojicí tohoto rozeskakování. Tak to je skvělá podívaná a skvělá vizitka účastníků Czech Junior Cupu tady ve Zduchovicích. Je tu Maryland. Maryland a Tereza Svobodová. 8. startující dvojice v tomto zkráceném parkouru. Reprezentují Horse Rhythm Team. Tereza Svobodová loni tady ve Zduchovicích zvítězila, ale s koněm Charlotte de la Vocet. Ale je ve hře obhoba loňského prvenství, minimálně z pohledu jezdce. Tereza Svobodová je za to nejtěžší pasáží, teď se dá zrychlit. Kombinace, tam by neměl být problém. A velmi rychle, ano, velmi zkrátka, na poslední dvanáctku. Mistrovská jízda, bezchybná jízda v čase 32,2, takže opravdu obhajoba je ve hře a je velmi, velmi reálná. Obhajoba loňského prvenství, protože Tereza Svobodová vede elitním skvělým časem 32,2. Poslední juniorka v aréně, Anna Kostková a Tunika 2, reprezentují stáj Hejdov. Aby šli do čela, samozřejmě nesmí chybovat, to je jasné, ale ten čas musí být maximálně 32,19 a to je velmi, velmi solidní kvapík. Takže Anna Kostková. Anna Kostková. Myslím, že poznáme hned teď, jak to myslí vážně. Nemyslí. Ne, ne. Ta nehodlá atakovat elitní čas 30:20. Teď si jenom lepší dojít bez chyby, než právě díky rychlosti, zbrklosti přivést minimálně 4 a možná třeba i více trestných bodů. A má body. Po chybě na jedné z překážek má trestné body na svém kontě. Dvojice v cíli s jednou chybou v čase 40:49. Takže Maryland a Tereza Svobodová stále v čele časem 32:20. A překážky jdou dolů. Budeme sledovat poslední tři dvojice. První půjde Greta SV a Anna Helebrantová. Dále pak HD Bittersweet a Klára Hlaváčková. A jako poslední Gideon H2 a Petra Pařenicová. I said maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my vše je připraveno.
Pokračujeme rozeskakováním dnešního finále Czech Junior Cupu. Zatím v čele Maryland a Tereza Svobodová. Teď ale v aréně Anna Helebrantová a Greta SV. Anna Helebrantová dlouho vedla průběžné pořadí v sedle čepetky časem 34-48. Teď ale figuruje na místě druhém a s tím se každopádně nespokojí. Anna Helebrantová samozřejmě velmi dobře ví, co dělá. Pozvolný úvod, to je pravda, to se musí nechat. Jakoby nechtěla atakovat čas 32-20. A zjevně nechce. Zjevně nechce, protože ani po pětce nedošlo k žádnému výraznému zrychlení, dokonce ještě chyba na šestce, takže ne. Takže zvítězí buď to Tereza Svobodová, nebo Klára Hlaváčková, a nebo Petra Pařenicová. Dokonce druhá chyba na poslední překážce, takže celkem 8 trestných bodů, čas 38,73 setiny sekundy. Předposlední dvojice je v kolbišti. Reprezentuje stáji Bohuslava Novohradského, HD Bittersweet a Klára Hlaváčková. Klára Hlaváčková a HD Bittersweet jsou za trojkou. Ale přichází chyba. No a obhajoba prvenství Terezy Svobodové je opravdu hodně, hodně blízko, protože půjde už pouze jedna dvojice, a to Petra Pařenicová a Gideon H2. HD Bittersweet a Klára Hlaváčková dokončili v čase 40-96 a na kontě mají 4 trestné body. Poslední dvojice už je v aréně, Gideon H2 a Petra Pařenicová, reprezentují staj Audit Sulice. Aby zvítězili, nesmí chybovat, maximální čas 32-19. Pokud čas bude horší, anebo přivezou chybu, obhájí loňské prvenství Tereza Svobodová. Je to jasně dáno, ale Petra Pařenicová umí pospíchat, to jsme viděli několikrát, a to nejen v rámci Czech Junior Cupu, to je jeskyně, která opravdu má skvělou školu a ví, co má dělat. Ano, už za dvojkou, malé zrychlení, ale ještě ne úplně na, řekněme, 100%, přece jenom ta pětka je trošku strašák. Teď už ale není na to čekat a teď za šestkou přichází to místo. Ano, tady je potřeba za to vzít, tady je potřeba zkrátit co nejvíc. Dvojce za kombinací. Mezičas 29, 30, 31. Ne, ne. Bez chyby to je, ale čas je 34,97. Znamená to, že v dnešním finále Czech Junior Cupu vítězí dvojice Maryland a Tereza Svobodová. Takže dámy a pánové, dekorována bude samozřejmě elitní pětka, tak jak jsme zvyklí. Poprvé dnes ožijí i pohárové stupně vítězů. No a 25 odstartuje v pravé poledne.
Takže, dámy a pánové, tady u nás v aréně je vše připraveno, na opratovišti taktéž, takže se nám vrací elitní pětice dnešního finále Czech Junior Cupu. Takže dámy a pánové, sledovali jsme první nedělní finále v rámci Zduchovické velké ceny. Sledovali jsme finále Czech Junior Cupu, ve kterém odstartovalo celkem 41 dvojic a 12 z nich dokončilo základní parkour bez chyby a šli tak do rozeskakování. Tam páté místo obsadila domácí dvojice reprezentující stáj La Boheme z Duchovice, Euridika a Nina Harcová. Čtvrté místo obsadila dvojice reprezentující stáj Audi Culice, Gideon H2 a Petra Pařenicová. Je 20 nebo 10, ale na 6.
šestý. Jo, jo. Po desetinu. I to se stává. To se stává. To se stává. Ale super. Krása. Dostáváme se k elitní trojici, takže poprosím jezdce, aby sesedli a přistoupili blíž ke stupňu vítězů. Třetí místo dnes tady ve Zduchovicích bere dvojice reprezentující Bohemia Energy Club. Venecia 1 a Adam Písařík. Místo druhé vybojovala dvojice reprezentující stáj LH Praha, která byla rychlejší pouze o jednu jedinou desetinu sekundy než dvojice na místě třetím. Na místě druhém Čepetka a Anna Helebrantová. Tak přátelé, známe umístěného na třetím místě, na druhém místě, ani jeden z nich se nesmál. Tak uvidíme, jak to bude vítězka. Stejně jako v loňském roce i letos vítězí Tereza Svobodová, tentokrát Marylandem. Pro vítězku samozřejmě připravená pocedlová dečka s logem Czech Junior Cupu a tričko s logem Českého skokového poháru. Takže, dámy a pánové, toto je Zduchovické elitní trio juniorské série. Tereza Svobodová, Anna Helebrantová a Adam Písařík. Jak jsme zvyklí, i pro toto elitní trio jsou připraveny lahve sektu od jednoho z partnerů, od společnosti Bohemia Sekt. Samozřejmě sektu nealkoholického, jak jsme zvyklí, v rámci juniorské série. Ano, první, která ví, co s tím, je Anna Helebrantová. Zásadní je protřepat, nicméně teple je to dost. Kameraman se nebojí? Já ano. Nezbytný přípitek elitního tria juniorské série tady ve Zduchovické aréně jediným promočeným je Adam. Co se škádlívá, jak se to říká dál? Takže pojďme do sedel, samozřejmě si užijeme dvě čestná kola, první vyhrazeno všem dekorovaným, to druhé pouze a jenom vítězné dvojici. Dnes tedy taková, řekněme, poloviční obhajoba, protože zvítězila stejná jezdkyně jako v loňském roce, ale s jiným koněm. Tak, jsme kompletní, alespoň doufejme. Takže vítězná dvojice zavádí ostatní dekorované do toho zmíněného prvního čestného kola. Tereza Svobodová. Dále pak Anna Helebrantová, Adam Písařík, Petra Pořenicová a Nina Harcová.
Jak jsme zvyklí, první čestné kolo pro všechny dekorované, druhé pouze a jenom pro vítěznou dvojici. V tomto případě Maryland a Tereza Svobodová. Takže dámy a pánové, ukončili jsme vzduchovické pokračování juniorské série. V pravé poledne odstartuje 25. a v půl třetí odpoledne potom velká cena. Samozřejmě vítězka se mi sem vrátí pro kameru České televize, ale ona to velmi dobře zná. Po třetí za sebou vítězkou z duchovického pokračování juniorské série Czech Junior Cup. Takže hat-trick je dokonán, velká gratulace. Děkuji moc. Pojďme to ročník zhodnotit. Před dvěma lety, loni a letos. Kdy to bylo nejtěžší? No tak každý rok jsem to vyhrála s jiným koněm, takže to asi moc nemůžu porovnávat. Nicméně dnes s vaším partnerem Maryland, bylo to hodně snadné? Tak jelikož s Maroušem vlastně jezdím už od začátku mých velkých koní, tak s ním jsem úplně nejvíc sehraná, je to můj největší parťák, takže doufala jsem, že žádná chyba nepřijde, ale na něm se opravdu cítím nejvíc sehraně. Pojďme společně do základního parkouru. Tam Petr Mašek připravil, řekněme, taková tři složitější místa. Nejprve to byla jednička, tam bylo poměrně hodně chyb, potom na pětce, to byl kolmičku nad bazénkem a v závěrečné pasáži 9 a 10. Tak parkour mi přišel hezký, určitě patřil jakoby k těžším na úrovni českého skokového poháru, ale myslím si, že neudělal žádnou zákeřnou pasáž, kde by vlastně jezdci museli to hodně řešit. Proč ty chyby na jedničce? Myslím si, že to bylo hlavně kvůli tomu, že byl oxer postavený do VIPu. A ta závěrečná pasáž 9 a 10? Ta mě upřímně přišla v pohodě, ale koně, který trochu koukají na profily, tak v podstatě na konci byly dvě bedínky, takže tam mohly mít jistě trochu problém. Jaký další závodní program pro vás? Protože samozřejmě skokový pohár pokračuje dál, ale blíží se mistrovství. Tak my příští sobotu odjíždíme na mistrovství Evropy a poté samozřejmě určitě se uvidíme i na juniorské mistrovství České republiky a jedeme na 14 dní do Šamorína. Tak to žijde palce. Děkuji moc.